Dobrý večer. Já jsem velice ráda, že jste si udělali čas a přišli sem do městské knihovny. A díky tomu můžeme strávit čas dnešního večera nad podle mě velmi zajímavým tématem, a to je vztah našeho střevního mikrobiomu a tím, co jíme. Moje jméno je Monika Cahová, pracuji v Institutu klinické a experimentální medicíny v Praze. Vzděláním jsem bioložka, výzkumnice, takže já mám k tomu tématu takový nikoli lékařský, ale čistě výzkumný přístup. A mým hlavním tématem je vztah střevního mikrobiomu a některých metabolických chorob, zejména obezity a diabetu druhého typu, některých specifických gastrointestinálních chorob. A kromě toho téměř můj koníček je právě vztah mikrobiomu a diet, tedy převažujícího způsobu stravování. Kromě toho tady reprezentuji i Českou mikrobiomovou společnost, patříme pod do České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně a sdružujeme všechny, které mikrobiom zajímá. Zdaleka to nemusí být jenom lidé, kteří se tím zabývají profesně, takže zvu zájemce z řad laického publika, kohokoliv. Tématu dnešní přednášky. Slovo mikrobiom se stalo mimořádně populární v posledních letech, se tak 10-12, což ovšem není dané tím, že bychom o mikrobech věděli, tak tuto dobu mikroby známe už od konce 19. století. Ovšem na přelomu tisíciletí se stalo něco jiného. Byl realizován obrovský výzkumný mezinárodní projekt Human Genome Project, který byl zaměřen na přečtení lidského genomu. To znamená na určení sekvence DNA, která kóduje všechny informace v našich buňkách. To byl obrovský projekt. Do té doby sekvenace DNA byla známá, ale byl to poměrně pomalý a pracný proces a díky tomuto obrovskému úkolu, já myslím, že lidský genom má asi 3 miliardy bází, se objevily úplně nové technologie, které umožnily tento proces nesmírně zlevnit a zrychlit. No a když už jednou ta technologie je k dispozici, tak byla aplikována na řadu dalších oblastí, jednou z nich byl právě výzkum mikrobu. Až do té doby většina našich znalostí pocházela z toho, že jsme museli ty mikroby takzvaně kultivovat. Museli jsme být schopni je nechat narůst na misce v živné půdě, pak je teda třeba izolovat, případně už je osekvenovat takovým tím pomalým způsobem. No ale tím nám unikly všechny bakterie, které jsou takzvaně nekultivovatelné. A to, jak se ukazuje, je skoro většina bakterií, která třeba obsahují naše střeva. Zpátky k lidskému genomu. Právě tento projekt ukázal, že člověk ve své DNA má asi 20 až 25 tisíc funkčních genů. To vypadá jako velké číslo do té doby, než se srovnáme s jinými organismy. A pak už je vidět, že zase takový přeborníci nejsme, že třeba rýže má 46 tisíc funkčních genů. No a zákonitě se tedy objevila otázka, kde ty chybějící geny jsou. A možná odpověď je, to jsou právě ta informace, kterou kódují naši mikrobiální souputníci. Donedávna bylo téměř povinné v každé přednášce říct, že počet bakterií, které žijí v našem střevě, asi 10x převyšuje počet buněk v našem těle, tak to už se teďka velice zpochybně, že je velmi obtížné ty bakterie kvantifikovat. Ale co se dá kvantifikovat velice dobře, je celkové množství genetické informace, kterou ty bakterie kódují. A to je asi 150x větší než lidský genom. Ono je to poměrně logické, protože značná část genetické informace bakterií jsou různé systémy, které jim umožňují využívat nejrůznější zdroje energie. Bakterie dokážou fermentovat skoro všechno. Ale často jsou to velice obskurní zdroje energie a pro nás jako člověka by bylo naprosto nevýhodné si držet tuto obrovskou výbavu a neustále ji kopírovat a přenášet z generace na generaci, když si můžeme tyto vlastnosti v podstatě outsourcovat u našich bakterií. Ten výzkum mikrobiomu také ukázal, že na rozdíl od většiny předchozích představ, velká část, skoro celé naše tělo není sterilní, ale nějaké bakterie ho pobývají. No a v tuto chvíli už tedy převládá názor, že člověk a v podstatě jakýkoliv jiný eukaryotický mnohobuněčný organismus je holobiont.
A protože se jim prostě nemůžeme vyhnout a žijeme s nimi od narození, tak jsme si na sebe zvykli a říká se tomu koevoluce. A teď už převládá názor, že člověk a v podstatě jakýkoliv jiný eukaryotický organismus je holobiont, jehož ta výsledná podoba a funkce je výsledkem neuvěřitelného množství interakcí mezi jím a jeho obývajícími mikroorganismy. V tuto chvíli dřív se prostě na ty bakterie dívali jako na něco cizorodého, co k nám proniká, je to vlastně nepřítel a my to musíme zničit prostřednictvím našeho imunitního systému nebo léků. Teď díky té nové možnosti se na bakterie podívat, víme, že bakterie žijí vlastně úplně všude v lidském těle, dokonce se už uvažuje i o tom, jestli ta placenta je nebo není sterilní, to je otázka, ale vlastně ve všech ostatních nikách lidského těla nějaké bakterie uvidíme. Já budu mluvit hlavně o střevní mikrobiom, protože to je jediný, o kterém něco vím. A to střevo je vlastně složitý ekosystém. Na to se můžeme dívat úplně stejně jako na les, prales, louku. Tam je spousta malých nik, malých oblastí, které mají svoje specifické podmínky a obývají je specifické bakterie. Na začátku někde tak v ústech je hodně bakterií. Pak v žaludku velmi málo, protože jsou tam velice nepřátelské podmínky, ale žijí tam bakterie, třeba Helicobacter pylori. A pak postupně ten počet stoupá a veliké množství a těch asi nejdůležitějších, velké množství bakterií žije v našem slepém a tlustém střevě. A už bych se dostala k té dietě. Dieta je jedním z nejvýznamnějších environmentálních faktorů, které formují střevní mikrobiom. Tady jsou výsledky dvou studií, které se dívaly na savce, ta jedna na 60 druhů savců, ta druhá na 19, a asociovali celkové složení mikrobiomu s dietou. Tyhle ty grafy ukazují vlastně vazby mezi bakteriemi, které byly v těch různých organismech identifikovány a jsou vybarvené podle té diety. A tady vidíte, že prostě je tu veliký zhluk, dva velké zhluky, což jsou přežvíkavci a nepřežvíkavci herbivorů, ti, kteří se živí rostlinnou potravou, úplně separovaný zhluk karnivorů, což žerou maso, a tady takovej taky víceméně kompaktní zhluk omnivorů. Jiná studie, stejné výsledky. Takže na tom celkovém složení mikrobiomu zásadně se podílí typ stravy. Tady je to ještě vidět, ty samé výsledky poněkud jiným znázorněním, to, co je blízko u sebe, to si je příbuzné, čím dál si je to od sebe, tím si je to méně příbuzné, takže tady vidíte prostě ty dva skupiny herbivorů, přežvíkavý, nepřežvíkavý, nějaký velkou diverzifikovanou skupinu omnivorů a úplně odskočený karnivory, kde to kazejí jenom pandy, protože pandy jsou bíložravci, ale mají karnivorní mikrobiom. Když se bavíme o diverzitě, to znamená o množství druhů, které žijí, nebo prostě a jejich rozmanitosti toho společenstva, tak poměrně málo rozmanitý je mikrobiom karnivorů, takových těch vysokých jednotek, kterým se říká kmeny. Kmen jsou třeba obratlovce, abyste si dokázali představit. Tak těch mají karnivoři ve svém střevu jenom 6, protože ta dieta je vlastně z pohledu trávení dost jednotvárná. To jsou proteiny. Rozštěpit protein není takový problém. Herbivoři a omnivoři mají tu diverzitu mnohem větší. Herbivoři 14 kmenů, omnivoři zhruba 11 kmenů. Protože těch rostlinných polysacharidů, stavebních složek buněčných buněk rostlinných, je obrovské množství, které jsou biochemicky nesmírně variabilní a rozštěpit ty vazby můžou specializované enzymy. Proto taky ta genová výba těch bakterií je tak rozmanitá na rozdíl od nás, protože kdybychom si měli držet enzymy na to štěpení dřeva a já nevím, trávy a prostě všech možných těch polysacharidů, tak to bychom se nedoplatili. To by ten genom musel být strašně veliký. Nejstarší savci pravděpodobně byli karnivoři
Ovšem potom se adaptovali i na příjem herbivorní potravy a došlo k obrovskému vzmachu a rozmanitosti a pravděpodobně jim to i velmi pomohlo v tom velkém, byl jeden z faktorů, určitě ne jediný, ale jeden z faktorů, který jim pomohl, byl to, že přešli na rostlinnou stravu a začali být schopni ji zpracovávat a v tom jim právě pomohl ten jejich střevní mikrobiom, který dostali z prostředí. Když teďka jsou to bakterie, které většinou nedokážou žít nikde jinde než ve střevě, tak pravděpodobně postupem doby z toho prostředí získávali a doteďka můžeme svůj mikrobiom bakteriemi z prostředí obohacovat. A pravděpodobně to pomohlo i lidskému druhu, takové je ta schopnost žít se svými symbiotickými bakteriemi, protože člověk je extrémní potravní oportunista a sežere, co jde. Mikrobiom pro nás zajišťuje spoustu funkcí, o kterých mluvili jiní přednášející a budou mluvit. Já se soustředím jenom tedy na to hledisko výživy, tak zaprvé nám pomáhají získávat dodatečnou energii z potravy. A protože existuje už taky pár desítek let technologie bezmikrobních zvířat, jsou to zvířata, která jsou zcela pěstována zcela bez mikrobů, narodí se sterilní, žijí sterilní, tak my na nich můžeme zkoumat, jak vypadá, co všechno to dělá s tím zvířetem a mimo jiné to zvíře musíte mnohem víc krmit. Až o 20 až 25% víc potravy musí dostávat, aby se udržel jeho normální růst. Dál syntetizují některé vitamíny skupiny B, vitamín K a produkují velkou spoustu metabolitů, které pro nás mají velmi velký význam. Já se budu několikrát vracet k skupině, které se říká short chain fatty acids, masné kyseliny s krátkým řetězcem, butyrát, propionát, acetát, které v tom těle dělají spoustu funkcí. Tady je těch, my máme teda spíš karnivorní typ mikrobiomu, máme 6 hlavních kmenů, které v nás bydlí. No, když se podíváme, jak vypadá vývoj člověka a jeho mikrobiomu. Homo sapiens sapiens je tak 300-400 tisíc let zpátky doložitelný a naprosto většinu té doby náš život vypadal nějak takhle, možná to nebyla suchá savana, ale byla to malá skupinka lidí, která se někde pohybovala, živila se povětšinou sběrem a lovem, ale moc toho neulovili, ten sběr byl vždycky dominantní. Samozřejmě, že jedli živočišné proteiny, ale ty rostlinné byly naprosto převažující. Ta potrava byla energeticky chudá, sezóně variabilní, cirkadiální rytmy se dodržovaly absolutně perfektně, protože neměli žárovku a porody byly buď přirozené nebo žádné. Rovněž se sanitací a hygienou se nebyl žádný problém a se to nikdo to moc nesledoval, protože v tomto počtu se to poměrně sneslo. Před zhruba 10 tisíci lety se objevuje zemědělství, před zhruba 150 až 100 lety industriální éra a náš život se dramaticky posunul. Velká část lidí, a potom, když budu mluvit o tom moderním způsobu života, tak myslím tuto westernalizovanou společnost, živíme se, zaprvé máme samoobsluhu za rohem, povětšinou otevřenou 24 hodin denně, potrava je s vysokým obsahem tuků živočišných a živočišných proteinů, málo rostlinných polysacharidů, vysoce energeticky bohatá. Cirkadiální rytmy jsou narušeny, konec konců i tady svítíme. Porody, stoupá počet porodů císařským řezem a porod, forma porodu je nesmírně důležitá pro osídlení střeva novorozence. A antibiotika a hygiena, prostě hygiena je vysoká, což je jistě fajn, ale má to i svý negativa a antibiotika se používají široce. Je těžké s nějakým způsobem opravdu seriózně uchopit srovnání, co to mohlo udělat s naším mikrobiomem, protože výzkum těch koprolitů je dost limitovaný, ale pořád ještě na této planetě existuje pár populací, kteří žijí svým původním způsobem života a na ně se obvykle slétnou jako supy vědci a snaží se zkoumat. A u nás to třeba dělá v Čechách paní doktorka Petrželková z Brna, která skutečně žije, ta dělá na Hadzech v Tanzánii a říkají se vždycky strašně smějou, když jako po nich chtějí ty hovínka. Opravdu si myslí, že jsme nějaký divný, ale daj. Tato studie je velice populární.
Srovnávali výzkumníci z Itálie Burkina Faso a Florencii, přičemž té Burkině Faso měly tři lokality, a to naprosto rurální vesnici, kde žili opravdu sběrači, takovou příměstskou vesnici, hlavní město Burkiny Faso a Florencii v Itálii. Dramaticky jiná složení stravy. Tady máte zeleninu, ovoce, luštěniny, obiloviny a tohle je něco málo tuku. Tady už se objevuje maso, no a tady už máte maso, mléko, tohle jsou snacks, to znamená takový ty rafinovaný cukry. Vypadá to vlastně, hlavně je tam ale to maso, mléko, rafinovaný cukry. Co to udělalo? To neumím. Tady nahoře je složení mikrobiomu na úrovni těch kmenů, já nevím, jestli jste to stihli postřehnout. Tohle jsou takový ty hlavní Bacteroides firmicutes, to byly ty největší zhluky. Vidíte jenom prostě vizuálně, je to jiný. Na úrovni nižších taxonomických. Tady se zhruba pohybují ty hlavní města a Florencie a tady se pohybuje ta vesnice a ta příměstská vesnice. Actinobacteria souvisí s příjmem mléka. Tady nejsou vůbec. A tohle jsou už poprvé, se tady objevují ty short chain fatty acids. To množství v jednom gramu stolice je obrovské u těch lidí z té rurální vesnice a tady mnohem, mnohem menší. Jiná studie podobného typu srovnávala Afriku, Malawi, Amazonii a velká města v USA. Naprosto podobné výsledky, druhové složení. Tenhle ten typ grafu, ten se tady párkrát objeví, my ho máme rádi, proto se říká Principle Component Analysis a v podstatě stručně řečeno, čím blíž jsou ty body u sebe, tím jsou ty vzorky podobnější, je to celý mikrobiom jako celek nějakým způsobem zhodnocený. A čím dál jsou od sebe, tím jsou rozlišnější. Takže tady vidíte, že prostě Amazoňané, Afričané v tomhle velkém hrubém rozlišení jsou spolu, Američané tady. Další, co důležité sledujeme, je diverzita. To je opět pojem, který pochází z klasické ekologie. Ekosystém, to jste určitě slyšeli, čím je bohatší, tím je stabilnější a odolnější. Odolnost, resilience znamená, že i při různých inzultech z vnějšího prostředí, které tam přicházejí, je ten ekosystém schopen plnit svoji funkci a uchovávat a obnovovat se. Vychází se z toho, že když má tam je hodně druhů, které jsou třeba funkčně záměnné, nejsou stejné, jsou schopny plnit podobné funkce, tak když jeden vymře, tak ty druhé to přeberou. A hlavně, když je jich tam hodně, tak na jeden inzult, jeden zásah, nebudou reagovat všechny stejně. Typicky smrkový monokultury. Přišlo sucho, přišel kůrovec a je po lese. Ve smíšeném lese se to nestane. Úplně to samé platí pro střevo. Pokud tam bude filogeneticky chudé, a to je typický rys našeho mikrobiomu, tak přijde nějaký inzult, změna diety, konec konců i ty antibiotika, a bude zlé. Když bude diverzifikovaný, tak pravděpodobně bude odolnější. No a tady, co tenhle ten graf ukazuje, je diverzita, to znamená počet druhů. Na začátku, a tady je věk, na začátku je to zhruba stejný, protože u těch novorozenců to je stejný, ale jakmile velice rychle se to separuje a tady máme ty přirozené, ty tradiční společnosti, Amazonie, Afrika a tady máme Ameriku. Ta diverzita je mnohem nižší. To jsou souvisí to i s funkcemi toho mikroorganismu, který svému hostiteli přináší. Tady jsou tyto a další studie teda odvodily nějaké závěry, jak se lišíme my a tradiční společnosti. Ten hlavní asi sdělení je, že diverzita našeho mikrobiomu klesá a klesají některé důležité funkce, které jsme měli dřív a teďka, protože už se jinak stravujeme, jinak žijeme, tak už je ztrácíme. Což je trochu problém, protože bakteriální populace zejména svoji funkci změní lusknutím prstu. Lidský genom se mění opravdu pomalu. 100 let z evolučního hlediska, to si nikdo ani nevšimne. A ten náš, jak jsme se dlouho vyvíjeli s našimi bakteriemi a viry, to nejsou jenom bakterie, tak si ten organismus v uvozovkách zvykl na určitý typ signálů, které přicházejí, které modulují jeho imunitní systém,
hormonální systém, ovlivňují centrální nervovou soustavu a najednou ty signály jsou nějaký jiný. A je dost možný, že, že tento shift celkový v tom mikrobiomu je jedním tedy z mnoha, zdaleka ne jediným, ale jedním z mnoha příčin, které stojí za poměrně velkým rozvojem něčeho, čemu říkáme nepřenosné civilizační choroby. A oni jsou možná i trochu přenosné, možná nejsou tak non-communicable, protože se čím dál víc ukazuje, že v pozadí řady z těchto chorob mimo jiné stojí i nějaká změna mikrobiomu. Tak, teď je otázka, jestli s tím můžeme něco udělat. Jestli nám pomůže nějaká dietní intervence. Velice zajímavý a velice široce citovaný pokus je už z roku 2014, kdy jeden autor vzal poměrně malou skupinku lidí, ale ten pokus byl šikovně navržený. Vlastně podíval se na jejich mikrobiom, jak byl. Každý ten člověk byl sám sobě kontrolou. Lidi jsou strašně jako diverzifikovaní, to je blbý hledat. Jako tady všichni, co tady sedíme, co kus to originál. Nikdo nebude mít stejný mikrobiom jako ten druhej. Ale takže každého toho člověka nastavili baselineu, pak mu dali 4 dny čistě rostlinnou stravu, pak nechali nějakou 8 dní, aby prostě se vrátil do původního stavu na své normální dietě, pak 4 dny čistě živočišnou stravu a potom zase 8 dní washout. Zjistilo se, že v tomto velice krátkodobém úseku, to je třeba diverzita, na rostlinnou stravu to skoro nereagovalo, na živočišnou stravu to reagovalo. Výrazně ta šipka je ve chvíli, kdy se ta strava dostala do střeva, tam byla barvička. Ale po těch 8 dnech už je to zase zpátky. Prostě to bylo jenom krátké vychýlení v počtu. Tady to není příběh, jako nějaký bakterie zmizely. To se jenom nějaký počet jako trochu zvýšil, nebo ta diverzita, ale pak se to zase, jakmile přestal ten podnět, tak okamžitě se to vrátilo do původního stavu. Jiný pokus tohohle druhu. Z Ameriky byl to program zaměřený na snižování hmotnosti. Účastnili se toho muži s obezitou, metabolickým syndromem a krmili je různými po sobě, takhle jako jeden za druhým, dietou, která obsahovala rezistentní škrob, to jsou ty rostlinné polysacharidy, pro nás nestravitelné. Něco, co nemělo, ty škrobové polysacharidy a potom normální nízkokalorickou dietu. Tohle je zase ten graf, který jsem vám už ukazovala, čím blíž u sebe, tím podobnější. A teď proč to ukazuju? Jak jsou ty lidi každý jiný? Subjekt 16, tomu se nestalo skoro nic. Všichni tady ty 4 ostatní reagovali na tu dietní změnu, ale každý úplně jinak. Já nemůžu odhadnout, jak bude všichni reagovat na rezistentní škrob. Takže je to prostě velmi individuální a velmi a taky se vrátili potom tyhle ty lidi zpátky na svůj původní mikrobiom a velmi krátkodobé. My jsme dělali podobnou studii u nás na veganech. Lidé, kteří déle než 3 roky a mnozí z nich třeba i 5 nebo 6 let byli na veganské dietě, to znamená čistě rostlinné. Já když jsme s tím začínali, tak já jsem si byla naprosto jistá, že najdeme obrovský posun v mikrobiomu. Houby nenašli. V podstatě to složení bylo hodně podobné. Lišilo se asi 15 druhů a to ještě nebyly ty druhy, které jsou hlavní. Spíš tam přerůstaly takový jako minoritní druhy, v podstatě náhodný, kterým chutnala ta rostlinná strava. Nicméně u těch, které se teda svým množstvím změnily, tak my jsme potom sledovali, která složka té potravy řídila tu změnu. Tohle je prostě to, ty čáry ukazují vztah, jako jestli se měnili souhlasně nebo nesouhlasně. A je vidět, že ta klíčová složka je fiber, tedy vláknina. Na proteiny, tuky, sacharidy to nereagovalo skoro nic, ale ty, co se změnily kvůli vláknině. Je to prostě tím, že v naší stravě je vlákniny hrozně málo. Když právě ta skupina, co dělala na hadzech tanzanských, spočítala jejich stravu, tak typický příslušník kmene hadza sní za den 100 gramů vlákniny. Typický Čech v té naší studii sní za den 15 gramů vlákniny. Vegan 30. Jo, takže prostě my jsme daleko a daleko pod tím. Ne, že myslím, že pro nás, kdybychom teďka snědli 100 gramů vlákniny, tak to asi nezvládneme, to by nám asi bylo zlé, na to už nejsme stavěný.
Proč tedy je ten mikrobion? Takže v toho, co jsem řekla, vypadá, že ta dieta ten mikrobion jakoby neovlivní. Proč? Protože je to zaplať pámu za ty dary. Protože kdyby ten mikrobiom hystericky reagoval na každou drobnou změnu, tak by to bylo pro nás strašný a my bychom žili v neustálých střevních zánětech. Střevo je největší plocha, která se dotýká vnějšího prostředí, kam se hrabe kůže nebo plíce. Takže to je obrovská plocha kontaktu a tam je nutné, aby byly ty podmínky stabilní. Ty podmínky se nastavují pravděpodobně, jak to teďka vypadá, někdy během prvních 3 let života. Ty jsou naprosto klíčové z hlediska vývoje mikrobiomu a imunity, protože ten mikrobiom tu imunitu zásadním způsobem formuje. Pak v tom dospívání se to už plus minus stabilizuje a zhruba od 15-20 let je ten mikrobiom stabilní. A dokud se nestane něco strašného, nějaká třeba velká operace břišní, opakovaná antibiotika, to určitě má zásadní účinky, tak je zhruba stabilní až do stáří, kdy začne přibližně zase přirozeně klesat v důsledku změn v tom už starém organismu. Takže to jo, tady ještě jsem vám, to je hezký obrázek, já ho vždycky ráda ukazuju, protože to je dítě jedné kolegyně, není to ta, co je tady napsaná, opravdu jiná, která byla tak oddaná vědě, matka, že své dítě každý den samplovala po dobu prvního roku života. A tady jsou, to je zastoupení, takový hezký graf, zastoupení těch jednotlivých druhů. Vidíte, že to je prostě strašně divoký. Tipnete si, co se stalo tady? Ano, přechod na pevnou stravu. No, přechod, stačí příkrmy. Ano, takže to byl razantní změna. Ale pořád je to prostě nevyrovnaný. Takže takhle to tam běhalo. No, ale není pravda, že dieta mikrobiom neovlivní. Dieta ho naopak ovlivní naprosto zásadně, protože i když tam bydlí plus, mínus, jako opravdu plus, mínus, stabilně určité druhy, tak, jak jsem už zmínila, oni mění to, co dělají. Oni mají různé výrobní programy a každá bakterie se bude chovat tak, aby to bylo pro ní energeticky nejvýhodnější. To znamená, bude štěpit ten substrát, ze kterého získá nejvíc. Nejvýhodnější jsou sacharidy, proteiny jsou nepoměrně méně výhodné a tuky, s něma se bakterie moc, jako některý taky, ale tuky v podstatě neštěpí. Co produkujou, je něco, čemu se říká. Produkujou toho hodně, ale velká skupina těch látek jsou těkavé látky, které jsou zejména produkty právě ty fermentace cukrů a proteinů. Oni je určitě neprodukují pro nás, oni je produkují pro sebe, protože existuje takzvaný metabolický crossfeeding, často prostě produkt jedné bakterie živí další bakterii. Kromě toho jsou pro ně nástrojem velice složité komunikace, to je přednáška sama o sobě, jak spolu bakterie komunikují, jsou to zbraně, jsou to nástroje spolupráce. My, já bych řekla, na našich bakteriích parazitujeme. My jsme se naučili je využívat, jsou přímo využívány hostitelem, můžou to být pro nás signalizační látky. No a protože často ty bakterie takzvaně bojují proti patogenům, ono jim celkem jedno, že jsou to patogeny, ale nechtějí, aby jim osídlili ty jejich niky a my z toho profitujeme, protože ten patogen je patogen pro nás a nechceme, aby se tam zabydlel. A někdy to může být i diagnostický nástroj. Mají teda ty programy 2 hlavní, sacharolytický a proteolytický. Štěpení polysacharidů rostlinného původu. Těch polysacharidů je strašně moc, tady jsou hlavní skupiny, ale je jich opravdu hodně. Zajímavý jsou třeba tyhle ty oligosacharidy lidského mléka. V tuto chvíli se objevují hodně v reklamách na mateřské, na sušené mléko a je to dobře, protože ty bakterie jsou v tom dětském věku tak strašně důležité, aby tam byly ty správné, že matka vyrábí tyto oligosacharidy, jsou v mléku, ale ty nejsou pro dítě. To je neumí rozštěpit. Ty jsou pro ty bakterie. A je mají velice, ale jsou tam specificky sacharidy, které štěpí bifidobakterie, které na nich velice dobře rostou. A ty bifidobakterie jsou strašně důležitý pro to, aby se nastavil správný, pokud možno nealergický nastavení toho imunitního systému. Takže matka třeba krmí ty mikroby svého miminka.
Proteiny, no, když nemají bakterie sacharidy, tak holt budou štěpit proteiny, co se dá dělat. Taky to se žvejkají. Produktem výsledné metabolity jsou pro nás často mnohem méně příznivé než fermentací rostlinných proteinů. Branched chain fatty acids, masné kyseliny s větveným řetězcem a aminokyseliny s větveným řetězcem jsou hodně dávány do spojitosti s rozvojem diabetu, obezity, aterosklerózy. Syrovodík je přímo toxická látka s rozvojem karcinomu střeva, nitrosloučeniny, fenolické látky. Žádná sláva. Já chraň pánbu, že bych zprochybňovala význam bílkovin v dietě. Bílkoviny jsou absolutně nezbytně zásadní složka diety. Ty bakterie potřebují taky, když je mají, tak je většinou použijí ke stavbě vlastních těl, nefermentují je. A ten klíč je v tom, abych bylo tak akorát, abych nebyl tak strašný přebytek, jako je v naší dietě. Tuky ovlivňují bakterie taky, ale ne tak, že by byly pro ně zdrojem energie, ale když sníme tuky, tak naše tělo, játra, vyplaví žlučové kyseliny, protože pomáhají trávit tuky. A ty žlučové kyseliny jsou docela toxické látky a ty bakterie začnou okamžitě zpracovávat, začnou je přeměňovat na méně toxické látky nebo... A teď hrozně moc závisí na tom, kolik tam těch žlučovek bude, jaký tam budou ty bakterie, protože ty metabolity jsou velmi důležitý, mají signalizační funkci i pro nás. A ta signalizační funkce, která je pro nás strašně důležitá, to je, tak tady já se do toho nebudu zamotávat, jo, ale tady prostě co všechno řídí ty jednotlivé metabolity žlučových kyselin, je ten přehled na tom slajdu, ale ty metabolity vyrábějí bakterie. My si je neumíme vyrobit sami. Takže podle toho, jaký máme složení těch bakterií, takový metabolity se budou vyrábět a tak to bude ovlivňovat třeba náš metabolismus glukózy, energetický metabolismus, všechno možný. A oni zase jsou toxický pro ty bakterie, takže budou zpětnovazebně modulovat tu populaci těch bakterií. To je hodně komplikovaná otázka. Polyfenoly, další látky, která přijímáme z diety, flavonoidy anebo neflavonoidní látky, to jsou často takový ty barevné sloučeniny, červený víno, třešně, maliny, borůvky, všecko, co nejde vyprat, to jsou polyfenoly. Pro nás mají povětšinou příznivý účinek na naše zdraví, ale v té podobě, v jaké dostaneme z diety, jsou pro nás většinou nevstřebatelné. Tak a teprve, když je lehce pozmění naše střevní mikrobiota, tak se pro nás většinou stávají alespoň částečně vstřebatelnými a mohou nás ovlivňovat. Typický je příklad tady toho flavonoidu ze soji, které jsou postupně převáděny až na Equol, který má tyto všechny účinky. Je zajímavé pozorování, že veganská nebo vegetariánská mikrobiota má většinou větší kapacitu ten Equol syntetizovat. Říkala jsem, že voxy, to znamená ty produkty bakterií, to, co skutečně dělají, je možné použít jako diagnostický nástroj, to je zatím jenom v začátcích, ale když se objevila ta možnost osekvenovat střevní mikrobiom, tak se jako hurá, přijdeme na to a přijdeme, která bakterie může třeba za obezitu. Pak se zjistil, že ne, že tomu se říká mikrobiální podpis, mikrobial signature, že to tak strašně variabilní, že to nevidíme. No, protože tam je ta funkční redundance. X bakterií může dělat stejnou věc. A když se díváme jenom na ty výsledky toho, co dělají, tak tam už ty obrázky jsou mnohem jasnější. Takže já do toho nepůjdu. Třeba mě připadá hodně zajímavý, že u nedonošených dětí, takhle jsou to experimenty, ale uvidíme, jestli se to dál rozvine, by bylo možné diagnostikovat nástup sepse, tedy infekce, podle složení těch látek ve stolici až 3 dny před klinickou manifestací, což je zásadní, aby se teda s tou terapií začalo dřív, protože jinak je to pro toho nedonošence fatální. Jiný případ takového diagnostického použití, tady je u našich veganů, jak prostě ta složení bakterií, tam jsme moc dost pohořeli, ale když jsme se dívali, jak se mění ty metabolity ve stolici, tak to se teda měnilo hodně. A tady vidíme, tam, co jsou ty černé, to bylo převaha u omnivorů, a to byli zdraví omnivoři, úplně štíhlí, normální, mladí, zdraví. A tady mají velkou převahu těchto z těch látek a tohle třeba jsou typické metabolity proteinů.
A tady zase naopak jsou metabolity, které byly víc u těch veganů, a to jsou typické metabolity štěpení polysacharidů rostlinných. Už povídám. Aha, já jsem to nepustila, to je chybinka. No, to je další, co pro nás bakterie dělají, to už je hodně specifické. Já bych se teďka zaměřila na pár příkladů, kde už je jasná ta spojitost mezi nějakou třeba chorobou nebo nepříjemným stavem a mikrobiotou. A první samozřejmě, na co se soustředila pozornost, protože takové intuitivní, je obezita. Tohle už je pokus velice starý v našich poměrech z roku 2013, kdy se právě využilo existence těch bezmikrobních zvířat, to je naše oblíbený model, my prostě vezmeme tu bezmikrobní myš, fekálním přenosem na ní přeneseme bakterie, které chceme, celý ten mikrobiom, prostě se tam opravdu přenese extrakt ze stolice, teď chceme zkoukat a koukáme, co se stane. Takže tohle byla studie na dvojčatech z Británie, kdy byly identická monozygotní dvojčata, jedno tlusté, jedno štíhlé, jejich mikrobiota se přenesla na recipienta a pak se ty myši krmily standardní myší dietou, což je v podstatě lisovaná vojtěžka. A stalo se zajímavé, prostě myš, která dostala tlustou mikrobiotu, na této dietě stloustla, ta druhá myš zůstala normálně štíhlá. Fajn. A teď se výzkumníky zajímalo, která z těch dvou mikrobiot bude dominantní. Myši jsou cerkofágové, požírají svůj trus a když dáte myši do stejné klece, tak za chvilku mají prostě ty myši si tu svoji mikrobiotu smíchají. Takže tady se ten pokus je takto, prostě tady byla kontrola, hubená mikrobiota zůstala sama, obézní mikrobiota sama a tady je smíchali. A krmili je standardní dietou. Tohle je pořád ještě na té myší standardní dietě. To je strašně důležitý. A ten výsledek byl zprvu úplně wow. Máme to. Vyřešili jsme obezitu. Protože myš, která měla obézní mikrobiotu, výrazně stloustla. Myš, která měla hubenou mikrobiotu, žádný přírůstek. A tohle je myš, která měla obézní mikrobiotu a žila s tou myší zhubenou. A ten přírůstek je malej. A naopak, ta myš, co dostala hubenou mikrobiotu a žila s tou tlustou, tak tam se to neprojevilo. Tady je syntéza těch short-chain fatty acids. Taky prima. Takže tady to vypadalo, že na standardní dietě je ta hubená mikrobiota dominantní. Tady to je takový obrázky, jde do detailu, jak se to prostě kolonizovalo, jak se ta štíhlá mikrobiota postupně do těch obézních myší stěhovala. Tady je to vidět metabolické dráhy, zbytečně podrobný. A tady je ten obrázek, který zase nás stáhl na zem, protože ty myši dostaly vysokotokovou dietu, to znamená takovou jako tu správnou western type dietu s velkým obsahem tuků a jednoduchých cukrů. A ten efekt je vidět. Tady prostě ten ochranný efekt té štíhlé mikrobioty se úplně ztratil. Ty, co dostali štíhlou mikrobiotu, stloustly taky trochu míň než ty, co dostali tu obézní, ale ty, co dostali tu obézní a byli v přítomnosti té štíhlé mikrobioty, tak to na ně nemělo žádný efekt. Takže ten výsledný vliv je vždycky závislý na dietě. Je možné, že třeba by fekální transplantace mohla pomoct hubnout, ale pouze za předpokladu, že by ten člověk držel taky dietu. Žádná radost. Další velké téma, které se samozřejmě člověka napadne, jestli to má vztah k rakovině. Na to je ještě poměrně málo studií, protože abychom mohli u člověka říct, jestli něco chrání nebo nechrání před takovýmhle onemocněním, tak to musí být prospektivní studie, která běží pokud možno desítky let, kdy sledujete nějakou populaci a pak koukáte, jak moc se tam vyvinou nebo nevyvinou určité choroby. Veganství není tak jako rozšířený, bylo vždycky, ale nebylo ani moc sledováno. Nicméně existují data z nějakých studií, které byly zaměřeny na jiné faktory, ale pár veganů se tam taky přimíchalo, pár znamená několik set, ale to je málo na takovouhle predikci. Zdá se v tuto chvíli, že u veganů byla o něco nižší celková incidence rakoviny, to bylo statisticky významné, o něco vyšší celková mortalita,
nevýznamně nižší prevalence diabetu, ale naopak vyšší incidence fraktur kostí. Co s tím tak asi, jak s tím vlastně s tím karcinomem mikrobiota souvisí? Já se teďka už jako posunu ke karcinomu střeva, tlustého střeva specificky, protože tam se to samo o sobě nabízí. A ten výzkum na karcinom tlustého střeva, dietu, mikrobiotu, ten je obrovský, to se nedá učíst. Ale vzdor tomu, že je obrovský, tak se taky nedá najít opět ta původní nadšení. Najdeme ty špatné mikroby, které v našem střevě způsobí to, že jsme náchylní k rakovině a proč je u nás tak obrovská incidence rakoviny tlustého střeva. Tak to se nepotvrdilo. A ono to bude tím, že u lidí, na myších to můžeme zkoumat, jak chceme, ale myší mikrobiom a lidský mikrobiom je jiný. To se nedá na sebe jednoduše přetáhnout. A u lidí tu rakovinu vidíme ve chvíli, kdy už je vyvinutá, a ne ve chvíli, kdy ta rakovina vzniká v tom střevě. Takže podle mnoha a mnoha výzkumů a těch právě těch různých analogií z zvířecích modelů, se v tuto chvíli poměrně hodně přijímá takzvaná driver passenger hypothesis, která říká, že ten vznik té rakoviny střeva je dvou až několika stupňový proces. Přičemž ten první, ten začátek, který je rozhodující a který my nikdy nevidíme, je chvíle, kdy některá máločetná bakterie z toho střeva dokáže z důvodu poškození poměrů v tom střevě se dostat až k epiteliálním buňkám. Já jsem tady vypustila jeden obrázek, který jsem tam měla dát, jak vlastně to střevo vypadá. Ve střevě máme svalovinu, pak je vrstva, jednovrstevná vrstva epiteliálních buněk, střevní sliznice, které jsou specializované, které vstřebávají živiny, a na nich je vrstva hlenu. A to je strašně důležitá. A to za správných okolností. A ty buňky epiteliální k sobě velice těsně lnou. Takže tam si někde v tom prostoru střeva si žije, jsou ty miliardy a 100 miliardy bakterií, pak je ta vrstva hlenu, přes který se bakterie v podstatě nedostanou, a tam dole si žijou ty epiteliální buňky a s bakteriema se moc nepotkávají. Oni se trochu potkají, ale opravdu velice limitovaně. Pokud poškodíme tyto přirozené poměry, tak ta ten vrstva hlenu se zmenší, ta těsnost těch buněk se naruší a začnou ty bakterie pronikat blízko těch epiteliálních buněk. A to už je začíná ten průšvih. Protože pokud tam budou některé bakterie, které jsou opravdu škodlivé, Enterococcus fecalis, některé Escherichia coli, jenom některé, jako spousta Escherichia hodných, některé Bacteroides fragilis a další. O těch už prostě víme, že mají určité vlastnosti, které jsou vražedné. Produkují třeba superoxid, to je oxidační poškození. Produkují vyloženě genotoxíny, které způsobují zlomy DNA, a to je start prekancerózy. A těch tam může být pár. Začne tam být problém, začnou se buňky měnit, umírat, začne tam vznikat chronický zánět. A kde vznikne chronický zánět, tam se začnou stahovat imunitní buňky, to poškození se zvětšuje. A pak se tam můžou na to nasednout bakterie druhého sledu, ty passengers, ty cestující, který vlastně ani moc patogenní nejsou, nebo jsou to jenom tak jako napůl patogeny, nebo jsou to úplní komensálové, kteří by sami o sobě neudělali nic. Ale když už tam jsou a když už se tam dokázali usídlit, tak pak už to problém je. Typicky, a to se asi ví, je to fuzobakterie, což je úplně normální bakterie, která žije v ústech většiny z nás ve velikých počtech. Když se dostane do distálních spodních částí trávicí soustavy, tak už je to špatně. A když se usídlí přímo v blízkosti střevní sliznice, tak je to hodně špatně. Protože to je bakterie, která je schopná velice dobře vytvářet biofilm. Bakterie jsou prostě úžasné organismy, my je známe jako jednobuněčné organismy, ale oni jsou schopny vytvářet kvazi mnohobuněčné struktury, kterým se právě říká biofilm. V tom si posílají živiny, signalizují, vytvářejí obranné látky a v tom se jim roste strašně dobře. No jakmile se vytvoří biofilm, tak už zase se výrazně zvyšuje riziko toho vzniku nádoru. Takže vlastně ten problém je, že to střevo na začátku není v optimálním stavu a třeba obezita, právě ty zvýšené množství těch různých nevhodných metabolitů nebo pro nás nevýhodných metabolitů bakterií narušuje tu správnou hlenovou vrstvu, správnou těsnost těch epiteliálních buněk a
To vede k tomu, že pak se můžou bakterie podílet na vzniku rakoviny. I když třeba ve zdravém střevě by to vůbec nebyly schopné udělat. Tohle je takový už poměrně starý slide, ale nechala jsem si ho tady jako takové hezké shrnutí, jak možná některý, tady je vidět ta střevní, to složení střevní stěny, tady ta svalovina, epiteliální vrstva, hlenová vrstva. A zhruba, velice zhruba, jak tak možná některé z populárních diet ovlivňují to, co se v tom střevě děje. Z mého pohledu střevního mikrobiologa je veganské, vegetariánské diety jsou úplně v pořádku, ty jim prospívají těm bakteriím. Gluten-free dieta, kdo má celiaky, což jsem například já, tak ji držet musí, o tom se nedá diskutovat. Když někdo celiaky nemá, tak je asi lepší, když ji nedrží, protože obilniny jsou významným zdrojem rostlinných polysacharidů a už je to prostě, už to kompromituje ty bakterie. Není to úplně optimální dieta z hlediska našeho střevního mikrobiomu, a když už, tak se musí velice kompenzovat přísunem jiných polysacharidů rostlinných. Ketogenní dieta z mého pohledu vyloženě jedovatá záležitost, protože to jsou samé, to je přísun diety, která pro tu naši střevní mikrobiotu je špatná. Western type dieta, typická naše česká dieta, taky to má poměrně negativní důsledky. Mediterální dieta vychází velice dobře. Ta má ovšem taky obrovský podíl rostlinných polysacharidů. Takže když to shrnu, co chutná hodnému mikrobiomu, tak to nebude nic zvláštního. Dieta s vysokým podílem rostlinných polysacharidů, s relativně malým podílem živočišných proteinů a tuků, s rozumným množstvím rostlinných tuků a ještě bych teda zdůraznila takový jako přirozený životní styl, pohybovat se, jakž takž dodržovat cirkadiální rytmy. Když si rozhodíte cirkadiální rytmus, třeba jetlag se projeví na složení mikrobiomu a směrem k tomu té obezitogenní složce. No a úplně bych si dovolila ještě ukázat to, co se možná stává čím dál tím důležitější, a to nejenom, jak působí to, co jíme na nás, ale jak to působí na planetu. Tohle je výsledek jednoho z přehledného článku, kde se pokusili dát dohromady výsledky z mnoha jiných článků, kdy sledovali uhlíkovou stopu jednotlivých diet a omnivorní diety v tom nevycházejí dobře, naopak rostlinné diety povětšinou vycházely lépe. Já vám velice děkuji za pozornost a pokud se mě chcete na něco zeptat, tak když budu u mě, tak odpovím. Tam jeden kolega mezi tím už se přihlásil, hned potom dostanete mikrofon. Jo. Tak ďakujem za prednášku. Chcel by som sa spýtať, že ako sa kategorizujú ryby, alebo ako vplývajú ryby? Sú to skôr ako rastliny, alebo skôr meso? Čistokrevne maso. Jo. Takže ani ryby vlastne, nie že nie je dobré, ale z tohto hľadiska. Ja proti rybám, třeba mediterální dieta je na ryby bohatá. Mhm. Z hlediska ekologického živočišné proteiny jsou problém. Z hlediska mikrobiomu živočišné proteiny nejsou problém, ale nesmí jich být moc. Problém je nedostatek rostlinných polysacharidů. Ne, protože ono taky, když sníte mísu čočky a k tomu salát, tak už toho masa tolik nesníte. Je to otázka poměru. Ale ryba je maso. Čistý maso. Jasně. Tady kolegyně? Kvůli nahrávání, prosím, do mikrofonu. Chtěla jsem se zeptat, jestli je někde na brán na časovost, kdy se co jí, jestli to má jako u diety, že jo? Já tím myslím, třeba jsou teďka, že jo, u některých nemocí člověk má dodržovat, já nevím, 8 k 16 a tak dále. A jestli má vliv na to, jestli salát sním dopoledne, nebo jestli ho sním odpoledne, nebo jestli ho sním večer.
To je dobrá otázka. Já vám odpovím asi jenom v náznacích. Zjistilo se poměrně dost přesně, že ta abundance, jak jsem říkala, že ty bakterie jsou stabilní, tak oni jsou stabilní v určitém rámci. Když udělám odběry jednoho člověka 3 dny po sobě, tak to bude hodně rozházený. Ale když je budu dělat třeba 10 dní po sobě, tak už tam nějaký vzorec jako najdu. A v rámci této individuální variability se to trochu mění, jestli se to bude odebírat ráno anebo večer. Takže pravděpodobně tam něco takového je, ale já vám ještě teďka nejsem schopná říct, jak se to přímo promítne do toho, co sníme. Ale jako obecně se doporučuje držet nějaké cirkadiální rytmy, jo? Prostě jíst nějak, ale hlavně stejně. Člověk si vychytá, co mu sedí. Jako to může jednomu sedět to a druhému sedět něco jiného. Ale když už to najdu, tak prostě třeba směnej režim je vyloženě špatně. To pak člověk bude mít různé problémy z mnoha různých důvodů a tohle může být jeden z nich. Dobrý večer, já mám dotaz. Jsou různé přípravky, které obsahují bifidobakterie. Předtím se tvrdilo, že musí být v lednici, teďka už to není u těch. Co můžeme udělat, aby ten příjem, aby ten efekt byl co nejvyšší? No, naštěstí nejsem zástupce farmaceutické společnosti. Já vám řeknu, že je to úplně jedno. Zaprvé, oni jsou sušený, takže jestli budou v ledničce nebo nebudou v ledničce, je lautr jedno. Jsou liofilizovaný, jsou mrtví. Ne, pardon, jsou živí, to jsou, ale jsou prostě jako v tom liofilizovaném stavu. Já jsem to vzal letem světem. V tom bifido jsou teda zrovna bakterie, které žijou v dolní části tenkého střeva, takže tam by se ještě usídlit mohly, tak to by bylo ještě dobrý, protože tam jich tolik není, tam je 10^7 bakterií na mililitr. Ale jsou to, jak jsem říkala, že jsou strašně důležitý, ale jsou strašně důležitý pro to dítě v prvních dokonce několika měsících života. Oni pak docela přirozeně vymizejí. A třeba hadzové je vůbec nemají. Jsou spojený s příjmem mlíka. Takže když jíte mlíko, je dobrý mít bifidobakterie. To se doplní jogurtem líp než tím kupovaným preparátem. Když se budeme bavit o tom, jestli doplňovat probiotika třeba v kombinaci s antibiotickou léčbou, tak kdyby tady stála paní profesorka Adámková z VFN, tak by už nadskakovala 1,20 m, protože ta je tam jako z antibiotického centra hlavní autorita. Ta to naprosto nesnáší, když se doplňují probiotika k antibiotikům. Určitě ne při braní antibiotik a po tom, no, asi to nepomůže a neublíží, protože furt se bavíme o aerobních bakteriích. Nic jiného než aerobní bakterie se nedá jako vyrobit, koupit, prodat, spolknout. Ale ty důležitý hráči, o kterých jsem mluvila já, ty žijou ve slepém střevu a v tlustém střevu. Jsou tam čistě anaerobní podmínky a my nemáme jak ovlivnit. Takže probiotika z mýho pohledu jsou jako velký marketingový tah. Mohu ještě jeden dotaz? Hmm? Vzpomínala jste tam, že proteiny jsou třeba, vznikají tam metabolity a tak dále. Pro sportovce se prodávají preparáty, které obsahují trávící enzymy, respektive jsou natrávené. Znamená to, že pro běžnou stravu taky je možné ty bohatší proteinovou stravu něčím doplňovat, aby to pomohlo, nebo respektive má to nějaký efekt? Děkuju. Já myslím, že je to všecko otázka kvantity. My jako omnivoři, kteří hodně jíme maso, jsme perfektně vybaveni enzymatickou výbavou pro trávení proteinu. Takže když je všecko v pořádku a je toho množství tak akorát, tak veškeré proteiny nebo 98% se stráví v horních částích trávicího traktu, v duodenu a v horním tenkém střevě. Střebá se to a do toho tlustého střeva to vůbec nedojde. Když přehltím, a jako v podstatě my máme i, nejde o to jenom strávit, jako naštěpit, jde o to i transportovat, jo? Aby se to dokázalo přepasírovat přes ty epiteliální buňky a vstřebat. To má všecko omezenou kapacitu, ty transportéry. Takže pokud přesáhnu kapacitu vstřebat, to, co jsem si naštěpila, tam se to naštěpí dobře, jo? O tom žádná. Já jsem furt říkala proteiny, ale vlastně jsem měla správně říkat aminokyseliny. Tam jako, to už jsou rozštěpený.
Když toho bude moc, dostane se to do tlustého střeva a bude to tam. Je to otázka množství. Tady chtěla paní, ano. Dokáže mi partner nějak ovlivnit můj mikrobiom? Je velice, lidi, kteří sdílí stejnou domácnost, mají velmi podobný mikrobiom. Jo, takže on mi ho nerozšíří, len se stane jako nějaký rovnaký jako jemu, alebo... Když se to tak nějak na sebe nastavíte, no nejenom on vám, vy jemu taky. Prostě já vám můžu říct, že lidé sdílející stejnou domácnost mají podobnější složení mikrobiomu než náhodně vybraný populační vzorek a jsou pro nás třeba dobrou kontrolou, když děláme nějaké studie. Tak se snažíme mít jako partnera z domácnosti. Aha, ale teda je jako rozmanitější, než keby jsem ho nemala. Vy přicházíte do kontaktu se strašnou spoustou lidí, že jo, jako... To asi nedokážu odpovědět. Třeba vyloženě u těch dětí se doporučuje, aby člověk nechal to dítě v rozumně, v čisté špíně. Když je to rozumná třeba zahrada, puste tam to dítě a nechte ho snít žíželu. Ono to dopadne dobře. Jako naopak hygienická hypotéza říká, že alergie, ten velký nástup alergie je mimo jiné i proto, že ten imunitní systém nebyl dostatečně zabaven dostatečným počtem takových těch běžných bakterií, běžných malých infekcí a pak teda dělá ty psí kusy. Dobrý večer, bych vám chtěla poděkovat teda za zajímavou přednášku, ale trošičku jste mě postrašila s tím... To jsem nechtěla. Ne, mám mi to vysvětlit určitě, že máme v ústech nějakou tu bakterii, která v ústech nevadí, ale když se dostane do trávicího traktu, tak velmi škodí. Co dělat pro to, aby se tam nedostala, respektive jak to, že se tam nedostane, když teda polikám, nebo když je ten trávicí trakt zdravý, tak se tam dostane a neškodí? Sama jste si odpověděla. Nemůžete s tím dělat vůbec nic. Polikáním se tam dostane. Prostě to je tečka. Ty ostatní, když tam tento střevo je obydlený, husté, to je taková Bangladeš, jo, tam není jediný flek volnej. Takže když tam tak jako je docela plno, tak ona, jak tam není úplně doma, jak je to přece jenom fakultativní, aerobně bakterie, ona dokáže žít i v té anaerobioze, takže, ale prostě není to úplně její jako nejlepší prostředí. Tak si tam tak nějak živoří a celkem to nikomu nevadí. Opravdu v malých množstvích. Je tam, vidíme ji tam a je jí tam málo. Jde o to, aby to střevo bylo v dobrém stavu a pak si poradí skoro se vším. Jako třeba typický, což fuzobakterium, ale Clostridium difficile, klostridové infekce. Těžká, smrtelná choroba, špatně léčitelná, protože to je typický střevní patogen, udělá šílený průjem. Léčí se to antibiotikama. To už musí být opravdu drastický antibiotika, takže to tam vybijou jako bercovej nálet. A pár bakterií zůstane rezistentních, protože má rezistentní geny. Shodou okolností to většinou bývají ty klostridie. Takže v tom totálně prázdném prostoru najednou začnou narůstat ty rezistentní klostridie. A přijde druhá vlna infekce. Znova se to vybije antibiotikama. Posílíme tento děj. A po třetí vlně už ten člověk je na umření. A to je vlastně jediná u nás schválená terapie fekální transplantace. Na to se přišlo asi před 10 lety v Německu, když tam prostě na klinice byly tyhle ty lidi, kteří vypadali, že prostě umřou i v naší době na pitomou střevní infekci v nemocnici. A pak prostě někoho už to zoufalství doktoru napadlo, no tak na ně přenesem stolici normálně klistýrem nebo vysokým klistýrem ze zdravého pacienta. Ty lidi se uzdravili během dní. Do týdne byli z té nemocnice pryč, protože se obnovila ta ekosystém toho střeva. Takže a klostridii máme... Vy. Prostě jako klostridii tady má aspoň polovina lidí v tom střevě. Ale nedělá vůbec nic, protože se ani neškrtne, protože ty bakterie vyrábějí všechny ty různé metabolity, které ji držejí na úzdě, jako nepustějí tam, ona si tam tak jako živoří. Když začne být něco špatně, když se tam ta rovnováha zásadním způsobem poruší, tak začne problém. Děkuju. A ještě teda jeden dotaz, jestli můžu, který s tím souvisí. Abych měla to střevo zdravý, zdravý mikrobiom, chci mít ráda svoje bakterie, chci jim udělat radost a něčím je rozmazlit, aby se u mě měly hezky. Je něco speciálního, nějaká potravina třeba, kterou fakt mají rádi? Diverzifikované bakterie mají rádi diverzifikovanou potravu.
Fakt to není, bohužel nemůžu poskytnout žádný zázračný návod. Takže, jak nemám ráda probiotika, nemám nic proti prebiotikům, což se taky prodává, to jsou ty nejrůznější dietní vlákniny, nezůstávala typicky inulín. To je čekankovej syrup. Jo, to je čekankovej syrup, je typická věc, kterou my nestrávíme, projde do distálního střeva. Spousta bakterií velmi hodných má velmi ráda, ale nezůstávala bych jenom u něj, protože tím se taky vypěstuje monokultura, když to člověk bude dlouho brát, a to jsme viděli, to jsme dělali přímo u nás v laborce, pak jako tam opravdu je větší v toho mikrobiomu, takže bych brala třeba různý probiotika, třeba bych je střídala z toho, co se nabízí v té lékárně, ale znova maximálně diverzifikovanou a pokud možno bohatou rostlinnou stravu. A oni si už z toho vyberou. Tak jo, děkuji. Tam je někdo vzadu? Jo. Tak dobrý den. A já navážu na ten dotaz předtím. Aha. A jak jste říkala, že má člověk jíst probiotika, nebo když už je jí, tak ten doplněk stravy jenom nějakou určitou dobu, nebo že když by měl jeden doplněk dlouhou dobu, takže by to, že by to nebylo dobrý, tak je nějaká třeba určitá doba, jak dlouho by to měl člověk jíst a jak dlouho ne. A ptám, nebo jestli už by to bylo třeba dlouho, když by měl člověk rok stejný probiotika. Ptám se na to spíš z toho důvodu, že mám klienty sama na výživu a vím, že třeba u lidí, co mají problém s depresema nebo s nějakýma jinýma nemocema, že mají dlouhodobě jako probiotika, tak jim to pomáhá nějakým způsobem. Ale jde mi spíš o to, jak dlouho, když to je jeden typ probiotik, tak po jaký době by měli změnit třeba jiný výrobek probiotik. Děkuju. Vy mluvíte teda o probiotikách. Jo, jo, jo. Já bych chtěla vidět, jestli bych viděla změnu v tom mikrobiomu probiotiku, ale u prebiotika jsme to dělali, takže to vám to vím přímo z naší laborky. Už po 3 měsících jsme viděli opravdu výrazný shift, posun toho mikrobiomu. Takže já bych to třeba střídala 1-2 měsíce. Jedno, pak zase druhý, nebo nakombinovat. Jako ono se nestane nic strašného, jo, ale už to budu tahat k takovým tomu posunutý rovnováze, takže střídat. A když to bude třeba člověk střídat po týden a týden, tak se už vůbec nic nestane. Oni si to vyberou. Děkuju. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, jestli mají pro nás nějaký význam doplňky stravy, jako je chlorela a zelený ječmen, nebo je to jenom marketingový tah? Děkuju. Zelený ječmen dělali kolegové na VŠHT a zjistili, že to je fakt dobrá tráva. Je to tráva. Je to opět polysacharid rostlinný a nebude špatně, když se tam přidá. Mám pochybnosti o tom, jestli stojí za tu cenu, za kterou se prodává. Jo. Listovej salát bude podobný. Jo, nebo když si člověk naklíčí to obilí a zdlábne ty klíčky, tak to asi taky bude dost podobný. Je to dobře, ale cena neodpovídá. A zase je to jenom jeden druh. O chlorele nevím. Ano. Propionové soli. Soli kyseliny propionové. Soli kyseliny propionové jsou ty short chain fatty acids. To je butyrát, propionát, acetát. Nesporně pro nás jsou hodně příznivé, konkrétně propionát řídí střevní glukoneogenezi a hodně ovlivňuje metabolismus glukózy příznivým způsobem. Mám pochybnosti, jestli je dostaneme v této, my jsme to teda přímo, butyrát, propionát ne, jsme přímo zkoušeli a museli jsme mít ten,
Totiž všechny tyhle sloučeniny jsou extrémně výhodný, dobrý energetický zdroje a opět vstřebají se někde mezi duodenem a horním tenkým střevem. Aby se dostala, dělá se to, aby se dostali až do tlustého střeva, kde by potom mohly mít nějaké účinky, a já si myslím, že by měly dobré, tak musí být specifickým způsobem upraveny, aby nedošlo k jejich střebání v tom horní části. Já vím, že experimentálně to jde, nevím, jestli se to prodává. Ano, ano, ano. A jako tam v té studii je vidět jako ve výsledcích i jako laboratorně, že to tam má vliv. Já si myslím, že tyhle studie, tuhle asi neznám konkrétně, ale ty studie jsou a vždycky se to dává v podobě, aby se to do toho střeva dostalo. To jde. Jako jde to zabalit tak, aby to došlo až do toho tlustého střeva a věřím, že to bude mít pozitivní vliv. Můžeme si vypěstovat mikroorganismy, aby nás některé potraviny nenadýmaly? To je nevýhoda těch... Ne. To je nevýhoda těch rostlinných polysacharidů, protože produktem jejich fermentace je CH4 a H2, metan a vodík. A kdo teda třeba začíná brát ty prebiotika, tak si s tím užije. Pak se to trochu zlepší. Jediná výhoda je, že metan a vodík nepáchnou, tak člověk, řekněme, prdí, ale nesmrdí. Na rozdíl od syrovodíku, který je produktem fermentace proteinu a který smrdí dost vydatně. Ano, tak to je. Tak já myslím, že vám asi poděkuju za pozornost. Ještě jsem zapomněla vlastně, což jsem chtěla, tady zmínit naši společnost, právě mikrobiomovou společnost. My máme stránky, kde se třeba snažíme dávat různá stanoviska k těm aktuálním otázkám a naším členem se může stát kdokoliv, koho to zajímá. Jestli chcete, podívejte se na stránky. Mikrobiom noviny jsou například benefit, které jste si někteří z vás mohli vzít tam před vchodem, tak to jsou benefit našich členů. Děkuji vám.